Paměť je někdy jako stará zaprášená truhla na půdě. Když ji po letech otevřete, vyskočí na vás vzpomínky, některé sladké jako med z letní louky, jiné trpké jako peliněk. A právě jedna taková hořká a palčivá se mi vybaví, kdykoliv si vzpomenu na ten večer. Byl to večírek ve firmě, kde Klára, moje žena, tehdy pracovala. Měl to být obyčejný společenský večer, jeden z mnoha, jaké život přináší. Ale nebyl. Stal se předznamenáním konce jedné etapy našeho života, ačkoliv jsem to tehdy v tom víru světel a falešných úsměvů ještě netušil. Prvních 10 let našeho manželství jsme s Klárou byli párem, který nám mnozí tiše záviděli. Alespoň tak jsem to vnímal. Byli jsme ti, kdo na to kápli, kdo našli recept na štěstí. Slýchal jsem to na rodinných oslavách na naší chalupě v Posázaví od kolegů z projekční kanceláře, dokonce i od náhodných známých. Vy dva jste takový ukázkový pár, říkávali. A já tomu dlouho věřil. 10 let manželství, útulný byt na Vinohradech, stabilní kariéry. Já jako stavební inženýr, Klára stoupající hvězda v marketingu a dostatek smíchu, aby i ty těžší dny byly snesitelné. Ale i ty nejmalebnější domy mohou mít trhliny v základech a ty naše se začínaly nebezpečně prohlubovat. Klára už nebyla tou ženou, kterou jsem si bral. Nemyslím tím, že by se změnila nějakým katastrofickým způsobem. Kde pak bylo to mnohem nenápadnější, plíživější. Když jsme se poznali na studiích v Brně, Klára byla ambiciózní, ale nohama pevně na zemi. Dokázala skvěle vybalancovat své profesní touhy s hlubokým odhodláním budovat náš společný život. Ale jak její kariéra nabírala na obrátkách, tato rovnováha se začala vychylovat. Zpočátku jsem byl její největší fanoušek. Když získala místo marketingové ředitelky v té velké mezinárodní firmě se sídlem na Pankráci, byl jsem to já, kdo otvíral šampaňské a říkal jí, jak jsem na ní pyšný. A myslel jsem to upřímně. Obdivoval jsem její zápal, její schopnost ovládnout místnost, způsob, jakým se jí rozářily oči, když mluvila o své práci. Jenže úspěch si žádá oběti. A někde na té cestě vzhůru se jednou z nich stalo naše manželství. Začalo to pozdními návraty z práce. Nejdřív jen párkrát za čas, ale postupně se z nich stala pravidelná součást našich životů. Plány na večeři byly rušeny, společné večery zapomenuty a víkendy se měnily v rozmazanou šmouhu schůzek s klienty a neodkladných projektů. Říkal jsem si, že je to dočasné, že je to prostě cena za úspěch. Pak přišly nové okruhy přátel, kolegové networkingové skupiny, večerní mixery. A já si začal připadat jako cizinec ve vlastním manželství. Jedno jméno se v Klářiných vyprávěních o práci objevovalo stále častěji: Daniel. Zpočátku ho zmiňovala jen tak mimochodem jako každého jiného kolegu. Daniel měl skvělý nápad na tu kampaň, nebo Daniel je tak přirozený při jednání s klienty. Postupem času se však jeho jméno vynořovalo stále častěji. Daniel říká, že tahle restaurace v centru je fantastická, možná bychom ji měli zkusit. Daniel si myslí, že bych se skvěle hodila na tu konferenci ve Vídni. Daniel prý zná skvělého osobního trenéra. Zpočátku jsem tomu nevěnoval velkou pozornost. Věřil jsem Kláře. Proč bych neměl? Byla to moje žena, moje partnerka, člověk, který se mnou prošel každým triumfem i každým selháním. Když říkala, že Daniel je jen kolega, věřil jsem jí. Ale něco v tom, jak o něm mluvila, mě znervózňovalo. Nebylo to tím, co říkala, ale jak to říkala. Její tón byl lehčí, oči zářivější, jako by mluvila o něčem víc než jen o kolegovi. Poprvé jsem Daniela potkal na jednom z Klářiných firemních večírků. Byl přesně takový, jak ho popisovala, sebevědomý, okouzlující typ chlapa, který by prodal písek na Sahaře. Vysoký, dobře oblečený, s tím nenuceným charizmatem, které k němu přitahovalo lidi. Během pár minut mi bylo jasné, proč o něm Klára mluvila tak pochvalně. Co jsem ale nečekal, bylo, jak přehnaně familiární bude. Nejen ke Kláře, ale i ke mně. Poplácal mě po zádech, jako bychom byli staří přátelé, dělal vtípky na můj účet, které byly jen o vlásek příliš špičaté, a trávil víc času rozhovorem s Klárou než s kýmkoliv jiným v místnosti. Když se zasmála jednomu z jeho vtipů a lehce se k němu naklonila, něco se ve mně sevřelo. Ale mávl jsem nad tím rukou.
Nechtěl jsem být žárlivý manžel. Během následujících měsíců bylo stále těžší ignorovat trhliny v našem manželství. Klářiny pozdní návraty byly ještě pozdější, telefon jí zdánlivě přirostl k ruce a její pozornost těkala, kdykoliv jsme byli spolu. Jednou jsem se s ní o tom pokusil promluvit, zmínil jsem, jak mám pocit, že se odcizujeme. Věnovala mi unavený úsměv a řekla, to je jen práce, Marku. Víš, jak je to náročné? A já to věděl. Také jsem tvrdě pracoval dlouhé hodiny jako stavební inženýr, žongloval jsem s napjatými termíny a stresujícími projekty. Ale vždycky jsem si na nás udělal čas. Bylo tak špatné chtít totéž na oplátku, poslední kapka přišla jednoho večera, když jsme byli na večeři s přáteli. Klára právě dovyprávěla historku o svém nejnovějším projektu, když se jedna z jejich kamarádek Jitka ušklíbla a řekla, zní to, jako byste s Danielem tvořili skvělý tým? Klára se zasmála a mávla rukou. Ale Daniel je jen skvělý kolega. Usnadňuje mi práci. Stůl se zachechtal, ale já ne. Nemohl jsem. Způsob, jakým vyslovila jeho jméno, jak se jí lehce zbarvily tváře, když o něm mluvila, to potvrdilo to, co jsem se snažil měsíce ignorovat. Když se na to dívám zpětně, uvědomuji si, že ty nenápadné trhliny v našem vztahu se neobjevily přes noc. Byly výsledkem tisíce drobných okamžiků, z nichž každý odštípl kousek důvěry a spojení, které jsme vybudovali. A zatímco jsem stále chtěl věřit v život, který jsme si vytvořili, nemohl jsem se zbavit pocitu, že někdo stojí mezi námi. Ten někdo byl Daniel. A ať už si to Klára uvědomovala nebo ne, chystal se všechno změnit. A nyní scéna z večírku navazující na výše uvedený kontext. Ve chvíli, kdy Daniel znovu otevřel ústa, věděl jsem, že pohár mé trpělivosti přetekl. Nebylo to jen tím, co říkal, ale jak to říkal. Ten samolibý úšklebek, který se mu rozlil po tváři, jako by mu patřila celá místnost, jako by mu patřila Klára a tím pádem i já. Už mi ukradl místo u stolu, ovládl celou konverzaci a teď před zraky všech, kteří se tou podívanou zdáli nepokrytě bavit, okusoval poslední zbytky mé důstojnosti. Danieli, pronesl jsem hlasem tichým, ale pevným a vykročil jsem ke stolu. Sedíš na mém místě. Pohodlně se opřel do křesla, ruce skřížené na hrudi, naprosto netečný k mému tónu. Ach, tohle křeslo protáhl a poklepal na opěradlo, jako by se posmíval malému dítěti, kterému někdo vzal hračku. Není to o tom, že by bylo rezervované, odpověděl jsem a trpělivost mě rychle opouštěla. Je to o respektu. Zvedni se. Klára se na nás podívala tvář napjatou nepohodlím. Marku, to přece není tak velká věc, řekla tiše, jako by se snažila situaci uklidnit, než se vyhrotí. Ale Daniel nám jen dělal společnost. Dělal nám společnost, zopakoval jsem pohled stále upřený na něj. Tak tomu teď říkáme, Daniel se zachechtal zvuk, při kterém se mi nechtěně sevřely pěsti. Uklidni se, chlape, řekl, stále se povalujíc, jako by neměl na světě jedinou starost. Měl bys mi poděkovat, že jsem ti zabavil ženu. Zdá se, že to někdo dělat musí. Místnost stichla, vzduch stěžkl váhou jeho slov. Cítil jsem na sobě pohledy všech v místnosti přihlížející, dychtivě čekali na můj další krok. Krev se mi vařila, zrak se mi zúžil jen na něj a jeho arrogantní úšklebek. Zvedni se, řekl jsem, znovu můj hlas byl chladný a odměřený. Ale on se nepohnul. Místo toho se mírně předklonil, opřel si lokty o kolena, jako by chtěl zdůraznit svou domnělou dominanci. Nebo co, zeptal se tónem protkaným výsměchem. Předvedeš hysterickou scénu před všemi těmi lidmi. No tak, Marku, strapňuješ se. Krajem oka jsem viděl, Kláru tvář jí rudla studem, ale stále neřekla nic na mou obranu. Její mlčení bodalo téměř stejně jako Danielova slova. Napětí mezi námi bylo hmatatelné, tak husté, že by se dalo krájet nožem. Cítil jsem, jak mi v hrudi stoupá horkost, puls mi bušil ve spáncích. Ta část mého já, která chtěla zůstat klidná, rychle prohrávala s tou částí, která mu chtěla setřít ten úšklebek z tváře. Danieli, řekla konečně. Klára, její hlas byl směsicí, podráždění a nervozity. Prostě přestaň, zhoršuješ to. Já odpověděl a otočil se k ní s úsměvem, jako by to všechno byla nějaká hra.
Jen se trochu bavím. Zdá se, že tady Marek zapomněl, jak se uvolnit. Přistoupil jsem blíž, stál jsem teď přímo nad ním. Tohle není zábava, řekl jsem hlasem, sotva hlasitějším než zavrčení. Tohle je o tom, že nerespektuješ mě mé manželství a všechno, o čem tvrdíš, že ti na tom záleží. A teď se zvedni z mého křesla, než tě k tomu donutím. Na okamžik se nepohnul pohled upřený na mě, jako by zkoušel, jak daleko může zajít. Pak pomalým promyšleným pohybem se znovu opřel, protáhl si ruce, jako by byl naprosto bezstarostný. Fajn, řekl konečně a vstal, ale ne dříve, než mě minul jen o trochu příliš blízko. Uklidni se, Marku. Je to jen křeslo. Není třeba být tak teritoriální. Sledoval jsem, jak odchází jeho úšklebek stále pevně na místě, když se připojil k jiné skupině na druhé straně místnosti. Měl jsem ruce zaťaté tak pevně, že mi zbělely klouby, ale nenásledoval jsem ho. Ještě ne. Klára se natáhla, aby se dotkla mé paže, její hlas byl měkký. Marku, omlouvám se. Nemyslel to tak. Víš, jaký Daniel je? Rád provokuje. Otočil jsem se k ní čelist napjatou. A ty jsi ho prostě nechala, řekl jsem. Můj hlas byl protkaný frustrací. Smála se s ním, Kláro. Nechala jsi ho, aby se mi vysmíval přede všemi. Otevřela ústa, aby odpověděla, ale žádná slova nepřišla. Ticho mezi námi bylo ohlušující a v tu chvíli jsem si uvědomil, jak moc jsme se odcizili. Večírek pokračoval kolem nás, ale mně už to bylo jedno. Škoda byla napáchána a co se mě týkalo, nebylo možné ji napravit. Ne dnes večer. Otočil jsem se a odešel, nechal ji tam stát, ruce stále natažené, jako by mě chtěla zastavit. Ale já jsem se nezastavil. Tentokrát ne. Nebyl jsem si jistý, jaký bude můj další krok, ale jedna věc byla jasná. Nemohl jsem takhle dál žít. Něco se muselo změnit a muselo se to změnit hned. Ve chvíli, kdy se Daniel opřel do mého křesla a ušklíbil se, jako by mu patřil svět, něco ve mně prasklo. Měsíce jsem toleroval jeho přehnané sebevědomí, jeho posměšný tón a způsob, jakým se vnucoval do mého manželství. Ale tohle, sedět na mém místě před mou ženou a odvažovat se na mě dívat, jako bych byl pod jeho úroveň, byla poslední kapka. Vypadni z mého křesla, řekl jsem znovu tentokrát hlasem ostřejším, rozhodnějším. Daniel se na mě podíval netečně, ten samolibý úšklebek stále přilepený na jeho tváři. Mírně se posunul, opřel si ruku o opěradlo křesla, jako by lenošil na trůnu. Co je tak důležitého, Marku? Je to jen křeslo. Uklidni se. Cítil jsem, jak se mi napnula čelist, pěsti se mi sevřely po stranách. Nejde o křeslo, řekl jsem skrz zaťaté zuby. Jde o respekt. Zvedni se. Klára, sedící vedle něj mezi námi, přelétla pohledem oči, rozšířené zděšením. Marku, prosím, nestojí to za to, řekla tiše, jako by se snažila zmírnit napětí. Ale její slova jen přilila olej do ohně. Nestojí to za to, vyštěkl jsem pohled stále upřený na Daniela. Ten chlap mě celé měsíce nerespektuje a ty jsi neudělala nic, abys ho zastavila. Teď tady sedí na mém místě, vysmívá se mi přede všemi. A ty si myslíš, že to nestojí za to? Daniel se zachechtal a mírně se předklonil. Páni, Marku, není třeba se tak rozčilovat. Možná kdyby strávil míň času trucováním a víc času tím, že bys byl skutečný chlap, Klára by nepotřebovala někoho jako já, aby ji zabavil. Místnost stichla, tíha jeho slov visela ve vzduchu jako tikající bomba. Cítil jsem, jak mi buší puls ve spáncích, zrak se mi zúžil jen na něj. Viděl jsem uspokojení v jeho očích, způsob, jakým si myslel, že vyhrál, že mě donutil k podřízení. Ale podcenil mě. Aniž bych přemýšlel, natáhl jsem se, popadl ho za paži a strhl ho z křesla s větší silou, než jsem si uvědomoval, že mám. Křeslo s rachotem dopadlo na podlahu, když Daniel zakopl, jeho sebevědomé chování poprvé zakolísalo. Co to sakra, chlape, vyprskl a snažil se vytrhnout paži. Zbláznil ses. Neřekl jsem chladně a přistoupil k němu blíž. Konečně mi došla trpělivost. Myslíš si, že můžeš vejít do mého života, nerespektovat mě, vysmívat se mi a projde ti to? Už ne. Danielův výraz se změnil, tváří mu přelétl záblesk nejistoty.
Ale pak se narovnal, vypjal hruď jako alfa samec, kterým se prohlašoval. Tohle je ubohé, řekl jeho hlas, přetékal pohrdáním. Není divu, že tě Klára nerespektuje. Jsi slaboch. Skutečný muž by se k tomuhle nemusel uchylovat. Než jsem si uvědomil, co dělám, moje pěst se setkala s jeho čelistí. Náraz byl ostrý zvuk kosti, o kost se rozlehl v ohromeném tichu místnosti. Daniel zavrávoral dozadu, držel si obličej, oči rozšířené šokem a bolestí. Pokusil se udržet na nohou, ale já jsem neskončil. Marku, přestaň, vykřikla Klára a přiběhla dopředu, ale já ji neslyšel. Viděl jsem jen Daniela, jeho samolibost vystřídanou strachem, když zvedl ruku ve snaze se chránit. Švihl jsem znovu, tentokrát jsem zasáhl ruku, kterou si tak sebevědomě opíral o mé křeslo. Následovalo odporné křupnutí a Daniel zavil bolestí, svíraje si nyní zlomenou ruku. Dav propukl v chaos. Lidé se hrnuli dopředu, někteří se mě snažili odtáhnout, jiní se starali o Daniela, který teď ležel na podlaze a sténal bolestí. Sotva jsem něco z toho vnímal. Soustředil jsem se výhradně na něj, na muže, který se mě snažil podkopat, ponížit, vzít mi to, co bylo moje. Marku, co to sakra děláš? Křičela Klára a chytila mě za paži. Vymkl se z kontrole. Otočil jsem se k ní, hruď se mi dmula. Vymkl kontrole. Tohle bylo potřeba, abych konečně získal nějaký respekt. Možná kdybys mě bránila, místo abys se smála s ním, nebyli bychom tady. Její tvář zbledla, ústa se jí otvírala a zavírala, jako by chtěla něco říct, ale nemohla najít slova. Daniel stále na zemi se na mě podíval, jeho tvář byla směsicí bolesti a nedůvěry. Jsi blázen, procedil skrz zaťaté zuby. Za tohle zaplatíš. Sklonil jsem se, můj hlas byl tichý a pevný. Možná jsem blázen, ale aspoň teď víš, že nejsem slaboch. Zvuk sirén v dálce signalizoval, že někdo zavolal ochranku nebo ještě hůř policii. Narovnal jsem se a zhluboka se nadechl, jak na mě začala doléhat realita toho, co jsem udělal. Místnost stále bzučela šepoty a vzdechy. Kdysi slavnostní atmosféra byla teď úplně zničená. Když dorazily úřady, stál jsem zpříma připraven čelit všemu, co přijde. Nelitoval jsem toho, co jsem udělal. Poprvé po měsících jsem měl pocit, že jsem získal zpět kousek sebe sama, který pomalu nahlodávala Danielova arogance a Klářino mlčení. Naposledy jsem se podíval na Kláru. Její tvář byla maskou šoku a zmatku. Ať už se stane cokoliv, jedna věc byla jasná, dynamika našeho manželství a mého života se právě navždy změnila. Jakmile vtrhli dovnitř strážníci z ostrahy, chaotický šum místnosti ustoupil těžkému trapnému tichu. Daniel se válel na podlaze, svíral si ruku, obličej skřivený agonií. Několik Klářiných kolegů se kolem něj vznášelo a snažilo se pomoci, ale napětí bylo hmatatelné. Slavnostní atmosféra večírku se vypařila, nahrazena tím druhem neklidu, který přichází jen tehdy, když sledujete, jak se v reálném čase odehrává něco, co se nemělo stát. A pak vzduch prořízl zvuk sirén. Někdo musel zavolat sanitku. Šepoty začaly téměř okamžitě a šířily se místností jako lesní požár. Viděli jste to, Marek prostě vybuchl. Daniel byl sice kretén, ale přesto stál jsem tam pěsti stále zaťaté, když se ke mně přiblížila ochranka. Jeden ze strážných se zeptal, jestli jsem v pořádku, a já jsem strnule přikývl, nedůvěřoval jsem si natolik, abych promluvil. Puls mi stále bušil, adrenalin mi proudil tělem jako elektrický proud. Viděl jsem, jak Danielovi pomáhají na nohy, stále si svíral zlomenou ruku, jeho samolibé chování vystřídala směsice bolesti a nedůvěry. Vyhýbal se mi pohledem, což mi vyhovovalo. Klára ke mně přistoupila, tvář jí rudla hněvem a ponížením. Oheň v jejich očích byl nepopiratelný, ale já už jsem byl za bodem, kdyby mě to zajímalo. Co jsi to sakra myslel? Marku, zasyčela, její hlas byl tichý, ale dost ostrý na to, aby prořízl napětí v místnosti. Právě jsi napadl někoho před mými kolegy. Máš vůbec ponětí, jak kvůli tobě teď vypadám? Setkal jsem se s jejím pohledem přímo, můj hlas byl chladný. Tady nejde o to, jak vypadáš ty, Kláro. Tady jde o respekt. Něco, na co si ve vztahu k našemu manželství příhodně zapomněla.
Odfrkla si a skřížila ruce na prsou. Respekt. Myslíš si, že zmlátit Daniela bylo o respektu? Udělal si scénu, Marku. Strapnil si mě přede všemi. Uvědomuješ si vůbec, jak malicherně teď vypadáš? Její slova bodla, ale můj hněv převážil jakoukoliv bolest, kterou jsem cítil. Malicherně zopakoval jsem, můj hlas se mírně zvedl. Malicherné by bylo odejít a nechat tě, aby ses s jeho arogancí vypořádala sama. Možná kdybys mě bránila místo, abys se smála jeho urážkám, tohle by se nestalo. Petr, můj starý kamarád, se objevil po mém boku, jeho přítomnost byla vítanou úlevou. Položil mi pevnou ruku na rameno, jeho hlas byl klidný. Kláro, neviděla si to, co já. Daniel si to zasloužil. Měla si slyšet, jak mluvil s Markem. Vysmíval se mu, nerespektoval ho přede všemi. Překročil hranici a Marek udělal, co musel. Klára obrátila svou frustraci na Petra, ale on neustoupil. Petře, tohle není tvoje věc, odsekla. Stalo se to mou věcí, když se tvůj kolega rozhodl ponížit mého nejlepšího přítele, odpověděl ostře. Svaluješ vinu na Marka za to, že se bránil, když skutečným problémem je způsob, jakým si nechala Daniela, aby se k němu choval. Ten chlap po Markovi měsíce šlape a ty jsi neudělala nic jiného, než že jsi mu to umožňovala. Klářina tvář mírně poklesla, její hněv pod Petrovou přímostí zakolísal. Na okamžik jsem si myslel, že by mohla skutečně ustoupit a vidět situaci takovou, jaká byla. Ale místo toho zavrtěla hlavou, její hlas se třásl emocemi. Tohle je moje kariéra, moje reputace, řekla tišeji, ale stále vzdorovitě. Zničil si všechno, Marku. Záleží ti vůbec na tom, co bude dál. Podíval jsem se na ni, cítil jsem směs hněvu a smutku. A tobě na tom záleží, Kláro. Záleží ti na tom, jaké to pro mě bylo sledovat, jak ho necháváš překračovat hranici za hranicí. Sledovat, jak se směješ. Jeho vtipům, bráníš jeho chování, zatímco já tam sedím a cítím se jako cizinec ve vlastním manželství. Kdyby ti na tom záleželo, udělala bys něco dávno předtím, než to došlo takhle daleko. Přijeli záchranáři a odvezli Daniela na nosítkách, jeho grimasa dávala jasně najevo, že není v pozici hrát si na alfa samce. Dav se rozestoupil, aby ho nechal projít, jejich tlumené rozhovory naplňovaly místnost jako statická elektřina. Viděl jsem odsouzení v jejich očích, ale bylo mi to jedno. Poprvé po měsících jsem měl pocit, že jsem získal zpět nějakou kontrolu. Petr se ke mně naklonil, když jsme sledovali, jak sanitka odjíždí. Udělal si, co si musel, chlape, řekl tiše. Nenech si od nikoho nic namluvit. Přikývl jsem vděčný za jeho podporu, ale tíha noci na mě stále ležela. Klářin chladný pohled mi řekl vše, co jsem potřeboval vědět. Tohle neskončilo. Ať už se stane cokoliv, naše manželství se nenávratně změnilo. Když jsem se otočil, abych opustil večírek, naposledy jsem se na Kláru podíval. Měla skřížené ruce, její výraz byl nečitelný. Nenásledovala mě a já jsem jí o to nežádal. Prozatím jsem potřeboval prostor, abych si rozmyslel, co dál. A podle jejího výrazu ona také. Důsledky večírku byly rychlé a neúprosné. Do dalšího rána se události předchozí noci rozšířily jako lesní požár Klářiným profesním okruhem. Telefonovalo se, sdílely se příběhy a každý měl svou vlastní verzi toho, co se stalo. Mezitím jsem seděl v kuchyni s kávou, díval se z okna a snažil se všechno zpracovat. První zpráva, kterou jsem obdržel, nebyla od Kláry. Byla od Petra. Marku, jsi v pohodě. Jsem tu, kdybys něco potřeboval. Chvíli jsem zíral na zprávu, než jsem odpověděl. Zvládnu to. Díky, že jsi stál při mně. Ocenil jsem jeho loajalitu, ale i s jeho podporou jsem věděl, že stojím na pokraji něčeho většího, než jen chaosu z minulé noci. Klára vešla do místnosti asi o hodinu později, tvář bledou a strhanou. Po večírku toho moc neřekla. Teď vypadala, jako by byla celou noc vzhůru, telefon stále svírala v ruce. Beze slova si sedla naproti mě a položila telefon na stůl, jako by nesl tíhu veškeré její viny. Daniel vyhrožuje právními kroky, řekla. Konečně její hlas byl sotva slyšitelný šepot. Netrhl jsem sebou. Ať si odpověděl jsem chladně. Byla to sebeobrana. Podívala se na mě, oči rozšířené nedůvěrou.
Marku, mohl by nás zničit. Zlomil si mu ruku před mými kolegy. A on mě před nimi ponížil, přerušil jsem ji, můj hlas byl klidný, ale pevný. Jestli si myslíš, že budu ztrácet spánek kvůli někomu jako Daniel, mýlíš se. Klára otevřela ústa, aby se hádala, ale pak je zase zavřela. Místnost upadla do napjatého ticha, jediným zvukem bylo slabé hučení ledničky. Poznal jsem, že chce v tématu pokračovat, ale držela se zpátky nejistá, jak daleko může zajít, aniž by situaci ještě zhoršila. Do konce dne se šepoty v její kanceláři změnily v plnohodnotné fámy. Klářina pověst už nebyla nedotknutelná. Její kolegové zpochybňovali její úsudek nejen ohledně jejího spojení s Danielem, ale i ohledně toho, jak celou situaci zvládla. Přišla domů viditelně otřesená její sebevědomí, nahlodané odsudky jejich kolegů. Neuvědomila jsem si to, řekla ten večer, stojíc ve dveřích naší ložnice. Neuvědomila jsem si, jakou škodu to způsobí. Pro nás oba. Vzhlédl jsem od knihy, kterou jsem ve skutečnosti nečetl, můj výraz byl nečitelný. Co přesně sis neuvědomila, Kláro? Že tvé činy mají následky. Že nechat Daniela, aby se ke mně choval, jako ke kusu hadru, se ti nakonec vrátí. Její ramena poklesla a poprvé po dlouhé době vypadala skutečně lítostivě. Nemyslela jsem si, že je to tak vážné. Myslela jsem, že je jen hravý. Že to zvládneš. Vstal jsem, odložil knihu a přešel místnost, abych jí čelil. Zvládnu to, zeptali jsem se, můj hlas byl tichý, ale ostrý. Smála ses s ním, Kláro. Nechala si ho, aby mě ponižoval před tvými přáteli, tvými kolegy, přede všemi. A teď si překvapená, že jsou tu následky. Přikývla, slzy se jí draly do očí. Pokazila jsem to. Teď to vidím. Ale chci to napravit. Chci napravit nás. Zhluboka jsem se nadechl a snažil se zmírnit frustraci, která ve mně vřela. Chceš to napravit? Zeptal jsem se. Tak poslouchej pozorně, protože tohle je jediná šance, kterou ti dávám. Daniel je pryč úplně. Žádný kontakt, žádné výmluvy, nic. A převezmeš zodpovědnost za své chování, za způsob, jakým si nechala věci zajít tak daleko. Tolik mi dlužíš. Zamrkala, slzy jí přetekly, když přikývla. Dobře, řekla tiše. Přeruším s ním styky. Udělám cokoliv, co bude potřeba. Ale já jsem neskončil. A Kláro, jestli se ještě někdy budu cítit takhle nerespektovaný, jestli ještě někdy necháš někoho jako Daniel, aby se postavil mezi nás, je konec. Žádné druhé šance. Rozumíš? Na okamžik zaváhala, pak znovu přikývla. Rozumím, řekla, její hlas se třásl. Napravím to. Slibuji. Místnost znovu stichla, tíha mého ultimáta se usadila mezi námi. Viděl jsem strach v jejich očích, uvědomění, že mě dotlačila na hranici mých sil. Poprvé po měsících jsem měl pocit, že jsem získal zpět kontrolu nejen nad svým manželstvím, ale i nad svou vlastní sebeúctou. Zda Klára dodrží své sliby, se teprve uvidí, ale jedna věc byla jasná, dynamika našeho vztahu se změnila a poprvé po dlouhé době jsem nebyl ten, kdo byl ve stínu. V týdnech následujících po večírku se prach začal usazovat, ale následky zdaleka neskončily. Klára trávila většinu dní chozením po špičkách, zjevně nejistá, jak se ke mně přiblížit. Její sebevědomé, uhlazené chování, to, které nosila jako brnění v práci a na společenských akcích, bylo nahrazeno něčím mnohem tišším, téměř křehkým. Poprvé se nesnažila okouzlit nebo odvrátit pozornost, prostě tam byla. Jednoho večera jsem ji našel sedět v obývacím pokoji a zírat na prázdnou televizní obrazovku. Vzhlédla, když jsem vešel, její tvář byla bledá a strhaná. Přemýšlela jsem, řekla tiše, její hlas byl sotva slyšitelný šepot. Ovšem, složil jsem ruce na prsou a opřel se o zárubeň dveří. Zhluboka se nadechla, jako by sbírala odvahu, kterou tak úplně neměla. Omlouvám se, Marku. Opravdu. Neviděla jsem to dřív. Ne způsob, jakým jsem ti ublížila, ne způsob, jakým jsem nechala věci tak vymknout kontrole. Ale teď to vidím. A chci to napravit. Její slova byla upřímná, ale sliby jsem slyšel už dříve. Tentokrát jsem potřeboval víc než jen omluvu. Jak to plánuješ udělat? Zeptal jsem se a udržel si klidný hlas. Přikývla, jako by otázku očekávala.
Už jsem Danielovi řekla, aby se držel úplně stranou. Žádné další hovory, žádné další zprávy, nic. A dívala jsem se na poradenství, jak pro sebe, tak pro nás, pokud budeš ochotný. Vím, že mám hodně co zpracovat a chci zjistit, proč jsem nechala věci zajít takhle daleko. Její zranitelnost mě zaskočila. Klára byla vždycky typ, který se vyhýbal obtížným rozhovorům, raději věci uhladila, než aby jim čelila. Vidět ji, jak přebírá zodpovědnost, bylo nové a nemohl jsem ignorovat jiskřičku naděje, kterou to zažehlo. Ale naděje nestačila. Jsem rád, že to konečně bereš vážně, řekl jsem. Ale tohle není jen o tom, že ty napravíš věci s Danielem nebo dokonce se mnou. Tohle je i o mně. O tom, co potřebuji, abych se cítil respektovaný, vážený a jako rovnocenný partner v tomto manželství. Znovu přikývla, slzy jí stékaly po tvářích. Rozumím, řekla. Chci, abys se tak cítil. Jen doufám, že není příliš pozdě. V následujících dnech jsem se poprvé po letech soustředil na sebe. Začal jsem chodit na terapii sám, kde jsem se naučil, kolik ze sebe jsem ztratil ve snaze zapadnout do Klářina světa. Trávil jsem tolik času odsouváním vlastních potřeb, přesvědčováním sebe sama, že dokud je ona šťastná, měl bych být také. Události té noci na večírku. Danielova arogance. Klářin smích, můj vlastní vřící vztek, byly budíčkem. Už nešlo jen o naše manželství, šlo o to, abych já znovu získal svou sebeúctu. Začal jsem stanovovat hranice, něco, co jsem se v minulosti příliš zdráhal dělat. Klára také navštěvovala terapii a poprvé jsme vedli skutečné upřímné rozhovory o trhlinách v našem vztahu. Přiznala, že její obdiv k Danielovi ji zaslepil vůči škodě, kterou to způsobovalo. Já jsem přiznal, že mé mlčení umožnilo těmto trhlinám se rozšířit. Oba jsme chybovali, ale samotné přiznání nestačilo k uzdravení toho, co bylo zlomeno. Nakonec jsem učinil to nejtěžší rozhodnutí ze všech. Podal jsem žádost o rozvod. Nebyla to impulzivní volba, ale pečlivě zvážená. Uvědomil jsem si, že zatímco Klářiny snahy o změnu byly upřímné, důvěra mezi námi byla nenávratně otřesena. Zůstat spolu by znamenalo stavět vše od základů znovu a nebyl jsem si jistý, jestli na to kdokoliv z nás má sílu. A co je důležitější, nebyl jsem si jistý, jestli chci. V den, kdy byly papíry finalizovány, jsem stál v tichu svého nového bytu na Letné a díval se z okna na Prahu pod sebou. Bylo to zvláštní, tato nově nalezená samota, ale také osvobozující. Poprvé po letech jsem nežil v něčím stínu. Neměřil jsem svou hodnotu podle očekávání někoho jiného. Byl jsem jen já. Když se ohlédnu zpět, noc na večírku byla víc než jen konfrontace. Byla to zlomový bod. Donutila mě čelit nejen chybám v mém manželství, ale také způsobům, jakými jsem se nechal umenšit. Nebylo to snadné a nebylo to hezké, ale bylo to nutné. Jak jsem tam stál a sledoval, jak světla města mihotají v dálce, cítil jsem něco, co jsem necítil už dlouho. Klid. Cesta přede mnou byla nejistá, ale poprvé jsem byl připraven jí čelit. Podle svých vlastních podmínek.